Tak je tady další výlet, tentokrát na Slovensko, na nejvyšší horu Slovenska, Gerlachovský štít, vysoký 2655 metrů. Teď mě čeká 8 hodin jízdy autem, už jsem dostal to místo. A zítra ráno vyrážíme, v 6 ráno vyrážíme. Na slovenských hranicích zbývá nám kolik 2 hodiny. A pak budeme spát na parkovišti v autě, jako vždycky. Takže po 9 hodinách jízdy jsme dorazili do hotelu Hilton, tady dneska budu spát. A za 5 hodin vstáváme a vyrážíme. Vůbec jsem se nevyspal, jsem strašně unavený. Tamhle za mnou vidíte nižší Gerlach, minimum až za něj, na velký Gerlach. Už čekáme akorát na průvodce. Takže jsme na špatném parkovišti, kde se musí doběhnout a vyrážíme. Takže autem jsme vyrazili, jsme tady u hotelu. Odtud budeme vyrážet na vrchol. Jsme unavený, ale počasí máme nádherný, tak snad to dáme. Tady se jde normálně, ale my jsme si zvolili jinou cestu, delší a horší. Vylezli 2655 metrů. Je to krásný, náročný. Teď ještě dolů. Tak tohle jsme teďkon slezli. Tak teď jsme slezli tamhle z Tlubří horu. A ještě nás čeká asi hodina, hodina a půl zpátky do hotelu. Ještě hodinu do hotelu. Už to fakt máme. Tak se sílama. Takže jsme zpátky u hotelu. Jsou 3 hodiny odpoledne. Takže nám to celý trvalo 8 hodin. Jsme zničený. Bylo to náročný. Bylo to hodně náročný. Takže jsme zpátky v našem hotelu Hilton.
A teď jdem na Brazílii a ještě nás čeká 9 hodin cesty domů. Takže nějaký shrnutí ještě. Ušli jsme 15 km, převýšení bylo 1000 metrů, šli jsme to 8 hodin. Jsme vyřízení.